Tak dobrý večer ještě jednou. Děkuji taky za pozvání. Je pro mě velká čest tady po boku těchto závodníků sedět. A k otázce mám celkem jasno. Těch závodů loni jsme odjeli hodně, celkově ta sezóna se nám, si myslím, podařila a byla opravdu nádherná. Ale brzo jsme pochopili, že to nejkrásnější závodění pro nás na těch tratích, které neznáme, a v souvislosti s tím pro nás to vítězství proti továrnímu týmu Oplu na Rally Řím je určitě takovým nejsilnějším momentem té sezóny a myslím si, že do konce života na to nezapomenu. To bylo opravdu nádherný, navíc jelo se o vteřiny celý závod a přece jenom, když se jede 30-kilometrová jazda totálně na krev a v cíli jsou ty rozdíly v desetinách, tak to vás zkrátka bez těch emocí nenechá. Samozřejmě nám se to jako jediným asi líbilo, protože jak už jsem řekl, tak jsme tam vyhráli, ale ostatní samozřejmě zcela právem na organizátory neměli moc slov chvály, protože tam to jako celý se rozpadalo od začátku a vyvrcholilo to tím, že vlastně jsme nikdo ze startovního pole nedojeli na cílovou rampu, protože nás kompletně všechny zastavila policie. Pak tu policii zastavila jiná policie a nakonec jsme zjistili, že jsme hodně daleko od Říma. Takže tam to bylo celkově takový zajímavý a když jsme teda všichni na tu rampu dorazili, tak už bylo poměrně hodně hodin a tma. Což jako byla trochu škoda, nicméně ten zážitek z toho byl o to větší. Já stejně jako kolegové přede mnou doufám, že pokud to má do motorsportu nebo do rally sportu přijít, takže mě to mine, ačkoliv teda doufám, že současně budu ještě hodně let závodit. Takže za mě, ať se to oddaluje, jak jen to půjde. V letošní sezóně toho ještě nemůžu úplně mnoho prozradit, ale určitě jistý, že se českým fanouškům představíme ve velkém českém mistráku a když třeba já dostanu nějaký další soutěže příkazem, tak jako tady Pech z Uhlen, tak budu jenom rád, takže uvidíme, co se podaří. Víc toho řekneme v následujícím týdnu a věřím, že se to bude divákům líbit. V tuhle chvíli trochu překvapím i sám sebe, řeknu Valašku, protože to je ta soutěž, která je pro mě nejblíž a už se vidím na startu, takže už aby to bylo.